Tak zdar lidi, mám tady strašně moc nekonečných donatů, tak se na to jdeme podívat a něco si k tomu řekneme. Jo, co pak jsem dostal a k čemu to využiju, protože určitě minimálně nějaké věci z toho použiju do videí. Takže se na to mrkneme. Tak, podívejte se, pán mi poslal takovýhle krásný návěsní trafa. Jo, je to návěsní transformátor. Takže primár má buď to 220 nebo 110, jo? Dneska vlastně už je 230, takže tam se zvedne maličko to sekundární napětí, ale nic hroznýho. A sekundár si můžeme vybrat, jo? Má tady 12, 13, 14 a 15 V. 12, 13, 14 a 15, jo? Záleží kam připojíme. Odkud si to vezmeme, tady to je sekundár, tady to je primár. Jo, takže tady, když je propojka mezi dvojkou a trojkou, tady máme dvojku a trojku, tak to máme trafo zapojený na napájení 230, tady mám druhý už zapojený, ukážeme si. Jinak má trafo 13 V, což není jako kdo ví jak moc, ale na nějaký hokus pokusy mě to právě bude stačit a rok výroby je teda 1988, jo, takže je to o rok mladší než já. Takže to je takový první nekonvenční donate, to je super, protože takovýhle trafo se hodí určitě. A další. Tak, další máme tady. A jdeme se na to podívat. Ahoj, Kilerozy, posílám ti nekonvenční donate kondenzátorové sady. Nefunkční vypínače ze stolní brusky, takzvaná kurvítka, ve vypínačích nefunguje elektromagnet, nedrží v zapnuté poloze a okamžitě vypíná. A to bychom se pak mohli někde v budoucím videu podívat. Škoda, já už mám totiž natočený další video o vypínačích, tam jsme si je rozdělávali, takže... No, teoreticky ještě to nemám sestříhaný, takže bychom se tam mohli do toho podívat ještě. Tak dobře, tak to dneska ještě dotočím a střihnu to k tomu. Doufám, že nebudu mít moc velký chaos, protože mám těch videí teďka nesestříhaných strašně moc. Jo, takže takovýhle to znáte, že jo, brůzka strojní nebo něco, vrtačka, zmáčknete, drží a vypnete. Takže tam se určitě podíváme, co se tam stalo, ještě do toho nikdo neleskoukám, takže bychom mohli přijít na to, proč to odpadává. Tak máme tam nějaké informace ještě k tomu. Originální vypínač vydržel cca 2 roky. DKLD DOZO 4. DKLD DOZO 04, to by mohl být tenhle, vydržel 4 měsíce, cena 400 korun, ten vypadá jak novej. CK 21 Čína, tenhle ten vydržel 3 měsíce, cena 107 korun zvyše. Takže tenhle 4 měsíce, tenhle ten 2 roky, to je originál a CK 21 vydržel 3 měsíce. Dnes tam sílí kolíbkový vypínač, jsem zvědavý jak dlouho, jasný. Tak, pak je tady nějaké relé. Ajaj, to je nějaký pohnutý, to utrpělo, krásný relátko, ty brďo. To má teda jádro. Tady máme krásný štítek. Takže typ KDR-5M. Ty vole, 1969, to je historie, to je krása. Zjistím pak, na jaký napětí. Tady máme pak nějaký hodnoty, 136, 0,2. Tak a pak kondenzátorový sady. 1000 V, 1 mikrofarad. 1000 V Tesla. Tady ten bude mít větší kapacitu, nebo bude na větší napětí. Pak si někdy rozděláme. No a tady další škojivači. Co pak to je tohle? Taky kondenzátorová sada. 300 V, 275 Hz. Můžem pak mrknout, no. Každopádně ty vypínače mě zajímají. Ty vypínače mě zajímají, proč odpadávají. To bychom mohli zjistit, co pak tam je za závadu.
Tak, to je první část nekonvenčního donatu. Takže děkuji určitě, děkuji za nekonvenční donate. A tady máme dnešní, nebo teda včerejší nekonvenční donate, který mě velice potěšil. A je to osciloskop. Tady máte tip a je funkční, takže když si ho zapneme. Ale co jsem chtěl říct, že pak jsem zjistil, že tam jsou krásné sondy. Že tam jsou krásné sondy, teslácký sondy BP7722. Jedna je jedničková jedenkrát a druhá je desetkrát. A normálně nám funguje osciloskop, takže určitě oproti té Tesle je to takový drobeček. Ale nějaký rychloměření určitě stačí. No ale jako ty sondy jsou opravdu suprový, protože ta desítková je prostě teslácká, má tady i trimmer na prostě seštelování, na kalibraci, takže ta sonda už je skalibrovaná. No, když si zapneme tesláka, jo, je to vlastně to bych musel zapnout na obdélník, jo, na ten kalibrační signál. Ale můžu ukázat. Tak, dívejte na to. Mrkejte na to, že tady se dá krásně šroubováčkem skalibrovat. Doufám, že to bude pěkně vidět. Jak je tam ta deformace kapacitní. A teď to je krásně vykalibrovaný. Jo, nádhera. Takže z toho mám velkou radost, protože jsem měl chuť ty teslácký sondy schánět. A oni mě přišli prostě. Chlapík mě přivez včera až domů. Nebyl jsem doma, tak to nechal u souseda. Soused mě zazvonil, dal mě tohleto. Já koukám, že tam je krásný osciloskop. Ještě superovej, funkční. Tak jo, takže super. Takže to je zatím vše o nekonvenčních donatech. Už toho mám jako hodně, těch donatů, takže asi vás poprosím pozastavit, abych si tady udělal vůbec pořádek. Jo, mám tady hodně rozdělaných projektů. Potřebuji udělat umělou zátěž tady z těch rezistorů. Jo, mám toho prostě hodně. A těch námětů na videí je taky dost, takže mám z čeho točit, nemusíte se bát. Jo, a určitě se máte na co těšit. Takže doufám, že se vám toto video líbilo a mějte se krásně. Užívejte krásného počasí a mějte se. Bastlete!